where we put up our ideas and watch them hang, and then we take them down again. In this space, we speak of the color white, the color of all colors combined, the color of all of our options, the color of our connection that traverses space and time. Touha po úspěchu je jedna z nejvyšších sil ženoucích lidstvo. Touha po úspěchu je silnější než touha po plném žaludku a dokonce i než po plné peněžence. Touha po úspěchu je dokonce silnější i než touha po uznání. Úspěch měříme vnitřním pocitem a sami sobě jsme těmi nejpřísnějšími soudci. A stejně přísnými soudci jsou i výtvarní umělci, které jsme oslovili v rámci projektu Umění úspěchu. Když jsem se poprvé dozvěděla o projektu Art of Success, tak mě velmi oslovil, protože vždycky jsem měla a mám ráda dosud aktivity, které propojují zdánlivě možná nesourodé světy. V tomto případě v projektu Art of Success šlo o svět umělecký a o svět biznisu, kdy mladí umělci dostali příležitost, aby umělecky stvárnili určité možná abstraktní hodnoty pro svět biznesu, nicméně klíčové. Velmi dobře víme, že úspěch se měří jednak díky kreativitě, ale samozřejmě díky odpovědnosti. A to bylo také zajímavým momentem pro mladé umělce, aby si vyzkoušeli i odpovědný přístup k vlastní tvorbě. Mladí výtvarníci byli osloveni s tím, aby výtvarným způsobem pojednali taková silná abstraktní slova, jako je vize, intuice, odvaha, úsilí, v neposlední řadě také znalost. Poté, co vznikla série úspěšných obrazů, dostali se ke slovu také mladí nadějní fotografové z pražské FAMU. Vybral jsem teda 5 lidí, z kterých jsem se pokoušel, aby každý z těch studentů nebo dneska už absolventů byl nějakým způsobem vlastně úplně někde jinde a zároveň, aby těch 5 lidí dohromady vytvářelo nějaký jednolitý celek. Myšlenka projektu Art of Success, navzdory ne zrovna příznivé ekonomické době, podporovat výtvarné umění a speciálně mladé umělce, se mi líbila od začátku. Už samotný primární záměr prezentace uměleckých děl v netradičním, pro umění netradičním komerčním prostředí, kde měli možnost se s ním seznámit špičky podnikatelské sféry, považuji za osvícenou myšlenku. A pak následný prodej těchto uměleckých děl prostřednictvím benefiční aukce a použití výtěžku aukce pro opětovnou podporu mladých umělců, to už je skutek opravdu hodný obdivu. A proto jsem moc ráda, že společnost Dorotheum i já osobně jsme mohli přispět k zdárnému výsledku projektu Art of Success. Společnost Jindřicha Chalupeckého, která byla založena v roce 1990 a pomáhal jí zakládat také Václav Havel, uděluje každý rok cenu mladým výtvarným umělcům do 35 let. Naše společnost se neobejde bez finanční podpory donátorů a naším hlavním partnerem je společnost Deloitte, s kterou spolupracujeme už druhý rok. Úsilí je jako oheň, který dává vnitřní sílu a překážky spaluje na popel. Odvaha znamená překročit vlastní stín, opustit hranice známého a vydat se vstříc neznámém. Jako šelma loví intuitivně, tak i člověk se jí nějakým způsobem
může zmocnit věcí vyplývajících z intuice a pracovat s nimi dál. Ale asi nejlepší, když ten proces potom ruku v ruce jde s jakousi životní zkušeností nebo znalostma nabitejma. Takže vlastně takový to iracionálno, intuitivno dohromady s tím přemýšlením dává možnost vzniknout zajímavým věcem. Vize, dát význam svým snům, najít a definovat svoji víru a vytyčit si vlastní cestu. Znalost. Nemůžete ji dostat do života jako intuici nebo talent. Není to dar. Znalost je spojená se správným využitím osobních schopností, vlastním životem a časem. Je nepřeletelná. Je to cesta za poznáním a bez ní by se pro mě zastavil čas. Cesta k úspěchu v biznesu i umění často vede přes společné hodnoty, které vytvářejí úrodnou půdu pro rozvoj talentu. Talent napříč všemi obory lidské činnosti nás neskutečně fascinuje. A proto se s nadšením podílíme na jeho podpoře a rozvoji.